Synku, co si tě řekl? Důležité je maska. Takže synku, Vietnamci, jo, kurde, vidíš to, jo, volare cantare, tuška, 18 kaček, jo, musíš zrobit linky, bo kurde ze 17. řady, ty není vidět, synku, jo, tak to musí být výrazné oči. Vidíš, kurde, a jebak jsem si pro vás vypěstoval, vidíš to, synku? To nedávám všude. Tak na vezmu krásné město, nebo vy říkáte dědina tady, Mně ještě líbí. Falušimacie. Mně se to tu líbí, protože kurva taká řiď, víš? A synkovi pedisková obec. Jsme zaparkované nejdřív u domu s pečovatelskou službou, což si myslím, že je v pořádku, protože tam tak nějak už patříme a já mám rád, že o mě někdo pečuje. O mě tež a ještě když pečuje tak fajně, že divák řetiskuje, vidíš to? Synku? 20 leta, jako chápeš, řekni kde kaj nám dali kurva 20 letou do šatny. Zdůr na vás, děcka. Na zdraví. Na vás. Na hroznou. Silný jak Radek. Chceš píši do